Sympózium vyvrcholil několikaletý projekt Digitální doba s lidskou tváří. Jeho řešitelé představili nejnovější průzkum, který se zabýval aktuálními otázkami digitálního světa. Výzkumníci se například ptali, jestli lidé na internetu pociťují svobodu projevu. Zjistili jsme, že 60% z nich se cítí svobodno, což ještě neznamená, že 40% by se cítilo nesvobodno, protože je tam nějaká část, která odpověděla, že nevím, čili jenom zhruba asi třetina se cítí nesvobodná. Krátce po ruské invazi na Ukrajinu v únoru 2022 česká vláda dočasně zablokovala několik webů šířících ruské narrativy. Co si podle výzkumu lidé o podobném omezování lživého obsahu na internetu myslí? Opět jsme zjistili, že velká část lidí s tímto omezením souhlasí, je to zhruba 50%, zatímco nějakých 40% se staví proti tomu. A co je pozoruhodné, tak častěji pro nějaké omezování těch lživých příspěvků se vyjadřují lidé, kteří se zároveň označují za liberály, popřípadě environmentalisty. Zatímco třeba konzervativci nebo národnostně smýšlející lidé se statisticky více staví proti jakémukoliv omezování té cirkulace informací na internetu. Sympózium však přineslo mnoho dalších témat. Jedním z nejdůležitějších byl fenomén umělé inteligence a jejího využití v žurnalistice. Jako první s jejím využíváním začala Česká tisková kancelář. A ČTK začala používat něco, čemu možná dneska se dá říkat nástroje umělé inteligence, i když tomu tak úplně není, a to automatizace a algoritmickou tvorbu textů v roce 2018. V té době jsme to poprvé vyzkoušeli na volebním zpravodajství a postupně jsme takto vlastně vyvinuli nástroj pro všechny typy voleb a v mezičase jsme ještě nasadili stejné řešení na zpracování statistiky dopravních nehod, na zpracování cen benzínu a na statistiky nezaměstnanosti. Čili všechno jsou to texty, které jsou založeny na datech. S využíváním nástrojů umělé inteligence v žurnalistice ale přišlo i mnoho právních otázek. Tak zde se hovoří o několika různých problémech v tom právním rámci. Úplně první problém, který se diskutoval, tak byla svoboda projevu. Když máme umělou inteligenci, zda ta si může říkat, co chce, zda na ní platí také svoboda projevu stejně jako pro lidi. Což se samozřejmě ukázalo jako nereálný koncept, protože odpovědný bude vždy ten člověk, který schválí výstup umělé inteligence. Dalším problémem potom může být personalizace a zejména doporučování obsahu. Otázku personalizace zpravodajských obsahů řešil i představovaný průzkum. Co se týče té přínosnosti, tak to hlavně říkají ti, co jsou s vysokoškolským vzděláním, mladí lidé hlavně, a hlavně ti, co obecně vnímají ty technologie jako pozitivně. Když obecně vnímám technologie pozitivně, větší šance, že řeknu, jo, algoritmy na míru je něco, co mě nevadí a může mi to vlastně i pomoct. A jak na personalizaci zpravodajských obsahů reaguje zákon? V evropském právu, kdy se objevila regulace tzv. Doporučujících systémů pro velké online platformy, což mohou být právě i velká zpravodajská média v určitých případech, pokud splní ta kritéria. A zde je třeba za novou povinnost nutnost informovat o logice doporučování toho obsahu, o povinnosti dát uživateli volby, aby si sám nastavil, jak zda mu bude obsah personalizován nebo ne. České redakce mají pro práci s AI speciální etické kodexy. Jaká pravidla platí v ČTK? Ta pravidla, která jsou relativně stručná, se dají shrnout téměř do dvou vět. Pracujte s tím, naučte se s tím pracovat, experimentujte, zkoušejte, sdílejte zkušenosti, ale odpovědnost za výsledný text má vždy člověk. Generativní umělá inteligence v některých případech píše sama i celé novinářské texty. Co si o nich myslí respondenti průzkumu? Pokud by to měl napsat jenom umělá inteligence, ChatGPT, tak přes 80% řeklo, že na to chtějí být upozornění. A to hlavní za mě, ta zpráva, že většina chce, aby tam byl ten člověk na tom konci. Dobře, ať to zpracuje umělá inteligence, když to umí rychleji, ale ať ten, kdo to schválí, je ten člověk. Takže vlastně ten, za mě z těch dat je patrné, že ten lidský faktor stále vítězí, byť ta digitalizace je možná rychlejší, než si někdy myslíme.